Dnešní video tě bude vážně bavit, protože společně vyzkoušíme, jaký to je mít obrovský nástroj. A když myslím obrovský, tak myslím vážně obrovský. Tak jo, takže jako první, co musíme udělat, tak je samozřejmě si vycraftit nějaký normální nástroje, ať nám to craftění jde od ruky. Takže si tady vytěžíme tuhle tu břízu, kámo. Uděláme si crafting, no a teďkon uděláme sekiru, protože potřebuju co nejvíc dřeva. A rovnou bych udělal i ten krumpáč. Teď si vytěžíme nějaký šutr. Protože já bych udělal rovnou ty kamenný nástroje, dřevěný asi nemají úplně cenu, když tady máme hnedka vedle kamení. Tak, no a docela bych vytěžil tady ten flint, protože je ho tady vážně hodně. No a na to nám samozřejmě klasická lopata stačit nebude, takže mrkejte, co jdeme udělat. Crafting je dost jednoduchý, a to takový, že místo styků dáme plenky, no a potom dáme klasický blok. Aha, a neudělal to vůbec nic, kámo. Tak jo, zapátral jsem potom, jak se to má vážně dělat, a je to skoro tak, jak jsem říkal, akorát se to nedělá ze stoneu, ale ze smooth stoneu. No a teďkon už by to mělo být ono, takže tam dáme smooth stone, pod to dva plenky, no a máme knowledge book. A z ní napadne obrovská lopata, ochu. A když si to vezmu do ruky, tak už na první pohled vidíte, že to není klasická lopata, ale nevypadá tak velce, že? Tak se koukněte na to, jak to vypadá zvenku. What the fuck, kámo? Jako můžu se tady procházet s tou lopatou a vypadám docela jak frajer, neříkám nic. Ale každopádně to, že je obrovská, není jediný, co ta lopata umí, protože samozřejmě to má i vlastní funkce. Takže koukejte třeba na tenhle ten libový štěrk. OK, a na jedno kopnutí máme stak a půl štěrku, to není vůbec špatný, kámo. To není vůbec špatný. No a takhle bych tady mohl kopat do nekonečna, ale já tolik štěrku určitě nepotřebuju. No a tohle byla taková ochutnávka toho, jak fungují tyhle obrovský nástroje. Kromě dřevěných a kamenných nástrojů tady jsou samozřejmě i železný, zlatý, diamantový a dokonce i flint and steel, takže určitě dokoukej tohle video dokonce, protože se společně podíváme na ty nejhustší z nich. Naberu si tady nějaký uhlíčko, když se tady na mě tak hezky směje, ale kámo, tohle trvá extrémně dlouho, takže víš ty co, takhle to fungovat nebude, ochu. Tak pořídil jsem si tohodle macka, no a myslím si, že teď nám to nebude dělat už vůbec žádný problém, protože tady ta skála jde do háje. Stoupneme si takhle nahoru, bum, oh yes, kámo, to je vončo. Takhle se těží uhlíčko, no. A mám plný inventář skoro. Nevadí, každopádně tohle funguje hodně dobře. Chtěl jsem říct, že by to chtěl nějakou jeskyni, ale teď mi došlo, no já si ji prostě udělám. No jasně. To je branch minek, panečku. Oh yes, voda, nevadí, prokopem se vodní pryč. Spíš by mě zajímalo, jak se pak budem dostávat zpátky nahoru. Nevadí, to je problém budoucího doudise. Tady tvořím úplně jeskyni, to je masakr. No a na to, aby jsme mohli udělat tyhle obří nástroje železný například, tak nepotřebujeme jenom klasický orečko, jako je to u klasických nástrojů, ale budeme potřebovat místo toho bloky. Takže já jdu teďkon farmit. No a až budu mít dost železa, tak se vrátím zpátky. No a po 20 hodinách poctivého těžení jsem natěžil dost bloků. Ok, lidi, nebudu vám kecat, nechtěl jsem mě to těžit, tak jsem si to prostě givnul, přece jenom jsme tady o to, aby jsme si to hlavně ukázali. Takže tady máme nějaký bloky diamantů a myslím si, že je ten správný čas na to si tady natěžit ještě nějaký dřevo a zkusit třeba meč, protože teď je noc a to je ideální čas na to vyzkoušet ho. Diamantový meč, vůbec nevím, kam spadnul teda, kam šel. Tam šel ten meč. Jsi není dobrý mít tuto plný inventář, rozumím. Ještě, že jsme si ty bloky givli. Teď, kdybych měl natěžit dva bloky diamantů, prostě to zmizelo. Se bych nebyl úplně nadšený. No ale tady je, koukejte na něj. Ha! Můj bože. No jo, jdem najít nějakýho fréra, s kterým si to jdem rozdat. A když jsme u toho, tak bych tam rovnou už vyjednul i sekeru. Ať furt nemusíme těžit tady tou kamenou, takže... Krafťa... OK, možná jsme vzali pomylem i z podlahu, ale nevadí. A tady je creeper hoši. A dokonce dva. A dokonce tři, tak pojďte kamarádi, co uděláte s mým diamečem? OK, OK, takže mlátím víc mobů najednou. Tak moment. Čus. No jo, double kill. OK, tak ten meč je docela zajímavý, upřímně jsem čekal spíš... co? Ještě jednou? Bum.
Ten meč je docela zajímavý, upřímně jsem čekal spíš třeba to, že je prostě dám na ránu nebo něco takového, ale je to hustý, že můžu hitovat víc mobů najednou. Takže si to můžeme zkusit tamhle na těch mobech, protože tam jsou u sebe nastáčkovaný. Ukaž, jak se takhle s tím bojuje. Nádhera. Ok, tak jako řekněme, že když na nás bude horda zombíku, tak je to skvělá věc. No a co mě zajímá teďkon, tak je to, že tam psali, že můžeme vyrobit flint and steel, protože tenhle ten malý je sice cool, ale chtělo by to nějaký větší. Takže tady dáme iron, k tomu flint. Máme tady flint and steel a není vůbec malej teda, ježiši. No a co to teď udělá, zapálí to víc bloků? Shit, voda. To se zbláznil úplně. Čekaj, jak se nám teď dostanu? Takhle? Ne, já chci nahoru jenom. Vod, takový požár. Oh, yes. Čau lesíku, mám takový malý plán s tebou, nebudu lhát. Děti, tohle hlavně neskoušejte doma nebo ve svých domovských lesech. Aha. Au, čau paučku, au, no jo, je, aha, rychle do vody, co jsem to provedl, teď já jsem zapál úplně celý svět, o můj bože. No, takže jak můžete vidět, tak momentálně mám úplně všechny nástroje, které si tady můžeme vyrobit. A to dokonce z netheritu. Protože když už, tak musíme mít ty nejlepší. No a když tady takhle chodím po té vesnice, jak si přijde jak nějaký hacker, protože tohle je tak strašně OP. Čau, kámo, jak se máš tady v tom baráčku? Oh shit. tak asi už baráček není, hochu. Čau, vesničané, já ti tady ukopnu dveře, máš je docela hezký a... už jsi bezdomovec, hochu. Nebudu lhát, tahle ta věc není zase tak užitečná, protože takhle chcete třeba rozbít jeden blok dřeva, no a trošku s tím zničíte celý barák omylem. No a nebo třeba tady, když zničíte jeden blok tady té trávy. a když s tím děláte ty věci, k čemu to slouží, jako třeba kácení stromu, tak to je docela v pohodě. Každopádně tahle vesnice vypadá třeba mega dobře, mrkejte na to. Hodně v pořádku. Ještě mě zajímá, jak funguje tady ta motika, protože tu jsme ještě neskoušeli, takže ji tady zkusím prostě plesknout. No prostě tady louky. No, tohle není vůbec špatný. Takhle by se dělali políčka. Ještě mi někoho, kdo to zasadí. Paráda. Právě se ze mě stal tady vesnický zemědělec, řekl bych jako. Udělali jsme tady hotový pole. A to doslova hodně velký pole. Nejvíc mě teda asi zatím baví tenhle ten zapalovač, protože koukejte na to. Jedním kliknutím zapálím celý barák. Nebo spíš tu půlku, co z něj zbyla. No jasně, tak to je mega dobrý. No jako poslední věc, co chci v tomhle videu zkusit, tak je nějaký pořádný branch mine. A to takovej, že když máme všechny tyhle nástroje, tak prokopat se někam dolů k nějakým diamantům by neměl být vůbec žádný problém. Takže skočíme tady do jeskyně. Oh yes. A jdem kopat. A schválně, jak rychle nám bude trvat tímhletím najít diamant. Vám, že pode mnou nebude nějaká propast. To by nebylo úplně fajn. No a našli jsme aspoň zlato, když už nic. Jediné, co je blbý, tak je to, že fakt nejde osvěcovat. A je tady... Co to? Ne. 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 Kámo, ne. Oh shit. Kámo, mám pocit, že na tohle ani velký nástroje nepomůžou. Au, ne, nechci umřet. Ne. Ne. No a to byl příběh o tom, jak jsem přišel o všechny věci a o svý extra velký nástroje. A pak mě odbouh creeper. No a nakonec tě zastřelil skeleton, kámo. To je den, to je hrozný. Jo lidi, to bude pro dnešní video všechno. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like a odběr na tenhle kanál, protože už se blížíme ke 20 000 odběratelům. Takže ho tam koukej dát a dej si i zvoneček, ať ti žádný další video neuteče. Dej se mě hezky a čau.